Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home. Čau, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, vlogu, v žádném vlogu v Let's Play a tady si zahrajeme GTA San Andreas. Sice už to je stará hra, ale nás to stále baví. Tak mám tady hosta. Takže už lidi. No, takže se jmenuje Steve. Bude tak natáčet se mnou vlogy. Asi, těch pár. Nevím, jo? Takže, pardon lidi, pardon, nás se omlouvám moc, no, nevím. Tak, jo? Vidíte, dobře, dobrý. Nevíme, jak to natočit, jo? Takže to uděláme takhle. Já splním to Wi-Fi, aby mi lidi nepsali. Jo? Tak. Super. Takže, tak, jdeme na to. Vidíte to? No, nevidíte. Tak já to zvýším ten úraz. Dobrý, no, takže... No, dobrý, už to snad vidíte. Takže, dáme si novou hru. No, takže... Takže my se ne. My se hrát nebudeme. My spíš hrajeme takhle, že... Děláme blbosti. No, prostě děláme průšvih, že jo. Zabijeme lidi. Děláme to, se nás baví. No, prostě takhle, no. Takže... OK. Tak jo? Můžeme na to. Takže... Dobrý, neseká se to, takže pohoda. Pardon lidi, takže vezmeme mluvit. OK. Ne, moc zase tak blízko. Do prdele! Teďka byla jedna ukázka, jak si to dělá neskušené. To je neskušeně, vole. Tak jo. Myš, rychle. Ne, tak. Takže AK. Udělej, vole. Teď máš? Kde to je? Teď máš tam. Тут a za potem. To jako... No to je jako fakt, no. Jo, viděš. Moc nechci čvat, aby to slyšeli. Policaj! Nechci si taky. My god. Sakra. Já moc nahlas, podle mě. Tak jo lidi, ty je moc nahlas, moc nás neslyšíte, takže to asi... Hej ty, to jsou karténi, fakt, že jo, ty auta. Jedeme. My teďka půjdeme na tu rampu, ne? Ne. Tak Hele, skvěle. my jsme si dohodli se Stevem, že první půjdu já a pak půjde Steve. Takže když umřu, což bude za chvilku, tak půjde Steve, OK? OK. Hele, to je nějaká zábrana, hej, tak to je dobrý. Ty můžeš jít klidně tady. To je proti mě, jo, hej, tak to je hustý. Hej, to jsem taky nikdy neviděl. Já jo, a hodněkrát kámo. No prdele, zdej! Dámy a pánové, já s tím jsem tohle dohrál už 5krát, 12krát. Nevím, no. No, takže ten hodněkrát. Steve to měl na počítači a hrál to každý den tak 15 misí. Dohrál to, no. Takže... Každý den tak se tomu strávil 4 hodiny. OK. Víte, co bude prčat? Víte, co zkusíme? Takže, do prdele, ještě na prd. Já mám ty cheaty tady, a já... Počkej, jak se jmenoval ten vrtulník? Jo, už vím. Kde to je? Funguje to. Jo, Můžeš šílet na letadla. No právě, ale splníš se co? To jsem taky dělal, no. Jednou představ. No, Ty za chvíli ksípněš, Ah. ale fakt za chvíli ksípněš. No právě musím... No, Cože? Teď chci nastoupit. Takže teďka jde vlak jsme, ty máš blbnou. Teďka jde Steve. OK. Steve. Tak jo. A posunout se. Teď to nás spadlo. Sorry lidi, sorry. Fakt, že jako, jo. Tak a jdeme hrát. Takže hrajeme. Takže vidíte, tak
No, fajn. dobrý. Jo. Je to takové obličej, aby tě viděli. Dobrý. Takže jdeme. Takže hrajeme, no. Pohoda. Takže lidi, já půjdu dělat hodně blbosti. Ale teda, třeba tady zmlátíme policajt, to budeme se prát. Takže už. Ty debil. Co je volat? Tak sípni, nebojuj. Jo, dobrý. Sípni. Pohoda. Ale mám pistol. Komu mi to půjde? Nexi. Já věřím. Prijela. Nemám auto, musíte si hledat nějaký rychlé auto. No, tady nějaký půjde tak. Tak fajn. Už mi to zvoju. Uži. Udělej si s na zbraně, dělej. OK, uj. Hotovka. Nemáš počkej ještě ne. Jo, zpamatuj. Jel. Hrvá teďka ty víka, jo. Tak fajn, tady si vezmeme toto auto. Fko. Jako po mně už sportovné nejdou, jo. To je fajn. Fko, dělej. Dělej, vole. Ty, nesu, zmrdě. Nepřijeli, tak si líbí se vám to? Tak jsem tě teďka, jo. No, prděla. A ty kolkovej drift, vole. Ale známostí to, jako jsem zapomněla, ale jako no. Taky jo. Tady si dáme. Tady. Spán. Fku, jo. Vole, a rispadka, ne? Jak to píše to rispadka? Rypasa, ty debile. Ale tak dělej. No. A střípne to. Takže jedeme. No, křípnu, to je fakt. No, ty vole. Zlevit. Debile. Já dám Fko, vole, já prostě musím vystoupit. Já! Já to moc dlouho nevydržím. No, si mrtvý, teďka nemanek, jo. Ne, teďka to vypínáme, takže... Si jo, no, tak žus. Takže my se sami loučíme v našem videu, jo, OK. Čusí.